Virus progenitor je rodina RNA virů. Progenitor je nesmírně starý, předpokládá se, že je starý stovky milionů, ne-li miliard let. A má se za to, že svými extrémními výslednými mutacemi napomáhal i brzdil evoluci pozemské ekologie. Ačkoliv se jinak chová jako typický virus skupiny 6 podle baltimorské klasifikace, progenitor se od všech ostatních virů liší tím, že dokáže zvrátit lízu v buňkách a oživit organismy, které jsou již delší dobu mrtvé. Zatímco jiné retroviry, například virus lidské imunodeficience, se zaměřují na konkrétní buňky těla určitého zvířete, progenitor je schopen infikovat buňky jakéhokoliv organismu, ať už živočišného, houbovitého, rostlinného nebo bakteriálního. Od jeho objevení na konci 60. let 20. století byl na progenitoru proveden rozsáhlý výzkum a od té doby vznikla řada upravených kmenů, které slouží především k výzkumu biologických zbraní. Progenitor je s lidskou historií spjat již od neolitu, kdy se virovým onemocněním progenitor nakazil západoafrický kmen Ndipaya. Ačkoliv se progenitor nacházel v genomu mnoha organismů, téměř všude se jednalo o neaktivní junk DNA. V řadě jeskyní na pobřeží však určité podmínky prostředí vyvolaly expresi virů v sedmikráskách Sonetrepe. Ve vzácných případech muži v kmeni přežívali extrémní účinky nemoci a získávali nadlidské schopnosti, od zvýšené síly přes geniální intelekt až po nepřirozeně dlouhý život. V důsledku tohoto virového onemocnění Ndipajové vzkvétaly jako komplexní civilizace v jeskyních dlouho před pyramidami, které fakticky předběhly svou dobu o tisíciletí, pokud jde o stavební postupy. Postupem času Ndipajové experimentovali s bioorganickými zbraněmi, záměrně infikovali zvířata virem prostřednictvím konzumace květů a je známo, že jimi prováděli obětní rituály, při nichž házeli lidi do jámy, aby je zkonzumovali. Nakonec však tato zmutovaná zvířata z jámy unikla a zpustošila město, přičemž zabila krále. Bez jakéhokoliv vedení a neschopnosti najít mezi svým kmenem další, kteří by byli schopni infekci přežít, se Ndipajové odstěhovali do bažin, ačkoliv v ruinách zůstávali vojáci, aby odháněli případné vetřelce, kteří by mohli konzumovat květy. Mimo kmen Ndipaya znalost virového onemocnění progenitor zaznamenal letmo britský badatel z 19. století Henry Travis, který se dozvěděl o náboženství Ndipaya a folkloru týkajícím se magických květin. V 60. letech 20. století Travisova práce upoutala pozornost evropského eugenického kruhu, složeného z uznávaných akademiků, z níž dr. James Marcus, paleovirolog vyučující na švýcarské univerzitě, předložil hypotézu o retroviru, který je zodpovědný za vlastnosti květin. 4. prosince decembra 1966 objevila 3měsíční expedice složená z Marcuse, doktora Oswalda E. Spencera, Erla Spencera a doktora Brandona Baileyho květiny zahrady slunce a Sonetrepe a jejich hypotéza byla potvrzena izolací takového viru. Brzy po návratu do Evropy odhalil Marcusův výzkum progenitoru jeho schopnost opravovat odumřelé buňky. Buňka Escherichia coli přišla lízou po vystavení žádná celá 1 ppm chloru. Poté, co byla potvrzena její smrt, byl virus zaveden do Petriho misky a bylo pozorováno, že opravuje buněčnou membránu. Úspěšně mutuje jaderný genom a způsobuje dělení buněk. Přestože se mělo jednat o největší objev v paleontologii od zjištění Miller-Ureyova experimentu v roce 1953, švýcarský výzkum viru byl na počátku roku 1967 rychle ukončen kvůli obvinění z manipulace s výsledky. Protože vláda nebyla ochotna projekt financovat, odešel Marcus ke Spencerovi, kde výzkum pokračoval soukromně s finanční podporou Spencerovy nadace. Ačkoliv Spencerův eugenický kruh souhlasil s použitím progenitoru k vytvoření nové rasy nadlidí, obavy z předpokládané úmrtnosti vedly v březnu-márce 1967 k založení společnosti Umbrella Pharmaceuticals, která umožnila soukromým podnikům rozšířit výzkum progenitoru, aby mohl být nakonec vytvořen geneticky modifikovaný kmen. Aby se nashromáždili další peníze i data, bylo rozhodnuto, že členové kruhu založí vlastní laboratoře po celém světě
a budou prozatím pracovat na kmenech progenitorů, které by mohly být prodány jako biologické zbraně americké armádě. Spencer jako generální ředitel pověřil vlastním výzkumem zaměstnance, který vedl laboratoř Arkley. Na Marku se brzy zatlačil, aby vedl nedalekou soukromou univerzitu a využíval její vlastní laboratoř. Edward Ashford, pátý hrabě Ashford, a jeho syn Alexander začali pracovat na svém britském panství, než založili laboratoř v Antarktidě. Lord Beardsley a Lord Henry, dva členové kruhu, kteří se zpočátku na založení Umbrelly nepodíleli, se také podíleli ve svých laboratořích v Gadivlu, respektive v Loiře. Zatímco úroveň výzkumu prováděného v 60. letech ostatními členy kruhu není znám, je známo, že Spencer okamžitě přešel k testování na lidech se svými prototypovými kmeny typu A a typu B, když za tímto účelem v říjnu-októbra 1967 unesl Jessiku Alisu Trevorovi. Ačkoliv Jessica byla brzy poté zavražděna, když se výsledky ukázaly jako nezajímavé, u Lisy byly pozorovány nadlidské schopnosti a byla ponechána pro další výzkum. Během prvních let existence společnosti byl jejich výzkum progenitoru ovlivněn limity samotné Sonetrepe, protože produkce viru byla vyvolána extrémně přísnými podmínkami prostředí zahrady Slunce. Ukázalo se pěstování získaných semen jako slepá ulička. V roce 1968 byla v samotné zahradě Slunce zřízena laboratoř a během roku se začaly odebírat vzorky viru a převážet do ostatních laboratoří. Marcus byl ponechán ve Spojených státech, aby převzal vedení dokončené univerzity, zatímco Bailey převzal africkou laboratoř. Později byly díky progenitoru vytvořeny nové viry: T-virus, G-virus a Uroboros. A o nich si povíme v dalších videích.